Dobrý večer ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře byla dnes 10. listopadu 2012 za přítomnosti státního dozoru a notáře vylosována tato čísla. Královské číslo 42, 9, 11, 12, 13, 18, 20, 21, 27, 29, 40, 44, 45, 46, 52, 57, 61, 64, 65 a 80. Šance milion 0,37 223. Záznam losování můžete sledovat na www.saska.cz. Znáte nějakou jinou hru, kde je denně hlavní výhrou až 100 milionů korun?